Zdar, tady Strojda, vítám u dalšího videa. Dneska se podíváme na zobek Xaverovi, který se pustil do křížku s Českou televizí, s pořadem Newsroom a s Ústavem nezávislé žurnalistiky. Ale ten jeho souboj je takový dost chabej a spíš jenom brnká na konspirační strunu svých diváků. Tak jdem na to. Tak jsem si popadal na lepší místo. Koho zajímá, proč točím vlastně dneska zase po dlouhý době v autě, tak ať si počká na outro, tam to zmiňuju, nepřeskakujte tam. Druhá věc, co chci říct, než se pustíme k tématu, že tady vítám všechny nový odběratele, teď mě jich pár přišlo díky mému super videu o projevu Grety Thunbergové na summitu OSN. Pokud jste to video neviděli, tak se mrkněte hnedka to předchozí. Možná ještě přišli kvůli jinému videu na Gretu, který se asi objevuje někde v nějakých doporučených, to je, jak jsem ji obhajoval za to, že jedla ve vlaku z těch plastových kelímků a tak. No ale to je jedno, to jsou úplně jiný témata, dneska se věnujeme český mediální scéně. Je to teda o tom Xaverovi, o tom, jak se pustil do křížku s Newsroomem ČT24, což je pořad na ČT24, který taky sleduju, mají dobrý podcasty, takže to poslouchám, protože já jsem tenhle ten sluníčkář a tohle všechno a neoliberální, nevím co a tak. A podporuji vlastně Českou televizi, Český rozhlas, veřejnoprávní média, prostě všechno ty klasické škatulky, co si můžete představit. Ale zároveň na druhou stranu moc rád sleduju Xavera, a hlavně teda na YouTube, jako ten jeho pořad Xaver Live, na XTV jsem občas taky koukal. Hlavně když tam má teda hosty, který mě zajímají, politici obecně, ale i nějaký jiný, který mě zaujmou, buď podle toho, co to je za lidi, když je třeba neznám, ale podle popisku, nebo je znám. A fakt mě Xaver baví, protože vlastně je to, on je hodně dlouholetý novinář, pokud to neznáte, tak si ho najděte na Wikipedii Luboš Xaver Veselý, Luboš Veselý je jeho jakoby občanský jméno. Je to dlouholetý novinář, má velký znalosti, když se baví s těma politikama, tak prostě je vidět, že už to sleduje dlouho tu scénu. Zároveň je prostě takový lidovej, on o sobě píše, že je jako nekorektní a genderově nevyvážený a prostě se staví do takový role. Ale prostě je to dobře vedený, ta jeho osobnost mi celkem sedí, když jeden z mých diváků se mě divil, že ho sleduju, protože prostě nevím co, že je extremistický a prozemanovské a takovýhle věci. A tuhle nálepku asi on má i z více míst, nejenom takhle od jednoho mýho diváka, že prostě protože točil rozhovory se Zemanem, teď ta poslední aféra se týká jeho rozhovoru s Babišem, kde byl údajně jako nekritický a tak. No, takže mu lidi vyčítají, že prostě je na této straně. Mně z těch jeho rozhovorů to takhle nepřišlo, ale díky této aféře s tím Newsroomem se mi objevila další stránka jeho osobnosti, kdybych ho studoval víc, tak to vím asi dřív. Taková jako by namyšlená, trochu arrogantní a tak. Možná na to má právo, jo, lidi, kteří prostě mají to hodně za sebou, mají velkou jakoby tu odbornou autoritu a zároveň jsou arrogantní nebo jako namyšlený, tak těm nemám moc co jako vyčítat, protože nějakým způsobem na to právo mají, což on asi má, jo. On je to prostě těžká váha, což nemyslím teda jako fyzicky, ale jako novinářsky, retoricky, jo. A to zjistila právě ta redaktorka, už u věci, ta redaktorka Newsroomu ČT24, když za ním přijeli do studia a chtěli se ho ptát na jeho rozhovor s Babišem, protože hlídací server novinářský hlídací.org vydali článek, kde ho kritizovali Xavera, že tam byl jako nekritický vůči tomu Babišovi a že tím porušil nějaký článek kodexu Českého rozhlasu. No ale právě ta novinářka si neuvědomila, že Xaver je takováhle těžká váha, byla dost jako nepřipravená a víceméně on hnedka přišel do protiútoku, což vlastně můžete vidět na videu na jeho kanále, tady vám dávám malou ukázku. Střelka hlídací pes je webová stránka, je to projekt Ústavu nezávislé žurnalistiky a tam vlastně váš rozhovor s panem premiérem kritizovali, že podle nich je na hraně vyváženosti. Tak proto se vás ptám jako moderátora o pořadu, jestli se vám podařilo pana premiéra ukočírovat v mantinelech poradců Českého rozhlasu. Tak já vám na úvod řeknu, že váš pořad Newsroom považuji za velmi nekorektní. Je to ten nejodpornější bulvár, který existuje. Nechápu, kde berete tu drzost se na to ptát. Protože to, co jste zatím do této chvíle odvysílali o mně konkrétně, byla taková stoka, nevyvážená, že vůbec nechápu, jak můžete tady s něčím takovým šermovat, nějakým kodexem. Místo, abyste v okamžiku, kdy jsem začínal vysílat s Milošem Zemanem,
tak jste našli prvního člověka na ulici, který mi tam pozvracel, mě jste se vůbec nezeptali. Ve chvíli, kdy jsem odcházel na Český rozhlas, tak jste udělali reportáž o tom, že nějaký Zemanův moderátor nebo Zemanův známý přichází na Český rozhlas. Jestli tomuto říkáte veřejná služba, místo abyste řekli ty podstatné věci, že na Český rozhlas přichází moderátor, který má dvakrát cenu Egona Edwina Kiše, že měl 2 roky nejsledovanější a nejposlouchanější pořad v českém éteru, se zabýváte emocema, dáte tam naprosto bulvární vsuvku něčeho. A já se tady, abych četl nějaký pes, nebo co říkáte, mě to vůbec nezajímá. Tož když on tohle video dal na svůj Facebook, tak tam všichni prostě strašně jakoby chválili ty jeho diváci a tak. Zastal se ho ale i třeba Standa ze Standa Show. Spíš tak jakoby objektivně nebo jako fakticky, z čehož já teď něco taky přeberu, jo. Ale samotný ten Xaver se tam choval prostě dost jako prostě až agresivně zlé, byl jako fakt zlej na tu holku, aniž by si to ona úplně, no asi možná si to zaslouží, protože on se tam hned do nich navéz, že to je prostě stoka, žumpa, že ho prostě pomlouvají, že na něj dávají nějaký nálepky a jako byl žovoněj, že se ho na, jeho se na to neptají, že se ptají prostě nějakých lidí na ulici a tak. Takže se hned pustil do ní tímhletím způsobem, pak když ona mu řekla, že Sever hlídací pes něco, tak on hlídací pes, co to je nějaký pes, to jako neznám. Jo, a začal jakoby prostě stromen argument, začal kritizovat vlastně nějakého toho hlídacího psa, který ho nezná, místo toho, aby se bavili o té argumentaci, na to, na co pak přešli taky, ale ona už byla tak těžce v defenzivě, ta redaktorka, která je určitě celkem jako mladá, kdo ví, jak je zkušená. A i ty její jakoby argumenty on vlastně rozebral. Jo. A to, že on jako, to, že on měl nevyvážený ten rozhovor s tím Babišem, já jsem ho teda neslyšel, protože já nemůžu se koukat na rozhovory s Babišem a poslouchat, já ho prostě nemůžu vystát, jak on neodpovídá na otázky, jak prostě mele furt ty svoje keci dokola, takže jsem to jako neviděl. Jo. Ale vnímám jakoby ty fakta kolem toho, nebo ten nadhled o tom, že vlastně on si ty hosty nevybírá, nebo vybírá to prostě s editorem, má to nějaký záborný pořad, ne nějaký politický konfliktní pořad, takže prostě tam asi do toho Babiše nutně nějak jít nemusel, jo. Ale prostě tu redaktoru tam smáznul, dal si video z tohoto rozhovoru, s ní si dal na svůj YouTube kanál, na Facebook, i 2 videa z toho máme, velkou jako sledovanost, jeho diváci strašně zbožňují ty videa, jak to nandal tý prokletý český televizi, protože tam se mu, on má asi hodně fanoušků, tak záleží, kdo tam je hlasitý, má z tohohle tábora, který prostě nadávají na českou televizi a na veřejnoprávní média a obecně na nějaký establishment a tak, jo. Takže takhle jí smáznu. No, ale tam se dotkl toho, tam se bavili trošku o tom hlídacím psovi. A že je to vlastně server Ústavu pro nezávislou žurnalistiku. No a on, když si zpětně přehrál ten rozhovor, tak vlastně teďka vydal 2. video, takovou jakoby reportáž o tom Ústavu nezávislý žurnalistiky, na který se hodně odkazuje ta česká televize, odkazovali se na něj víckrát. On to dal přímo do toho své videa, to samozřejmě obě tyhle videa vám dávám do popisku, nebo ho najdete na jeho kanále, takže se na to určitě podívejte, já tady asi dávám z toho nějaký prostřihy, buď už přímo nějakou část, nebo tady přes to moje mluvení, protože já tady za sebou žádnou super infografiku nemám, mám tady jenom tuhletu značku z stopku. No a točil tuhletu reportáž, která je prostě udělaná dobře, nebo je dobře udělaná s tím cílem, jak je to mělo cíl, takový prostě demagogicko-manipulativní bych to nazval, jo. Je to braný s takovou dobrou jakoby ironií, s takovým jako vtipem. Cílem bylo prostě nějak rozebrat ten Ústav pro nezávislou žurnalistiku, ale ne ho rozebrat objektivně a s nadhledem, ale prostě ho tak jako smáznout a vlastně tím zaútočit jak na ten Ústav, tak i na českou televizi, která se na něj hodně odkazuje. První, co tam v té reportáži, že se vydá jako na sídlo té firmy. Vydá se hledat to sídlo do nějaké jako líšnice, kde najde nějaký barák v nějaké jakoby chatové oblasti, tam se na nikoho nedozvoní. Pak najde jiný barák s tím číslem popisným, kde mu ten týpek řekne, jo, oni jsou tady 2 baráky s tím číslem popisným, to je blbý. A ten Neumann se jmenuje, ten jakoby ředitel toho ústavu, takže bydlí jakoby tam, že se tam nově přestěhovali asi, takže na zvonku ještě bylo jakoby jiný jméno. Čím smázne celou část tohohle sídla. Takže jakoby tím vlastně ukáže, že ten ústav jako sídlí někde takhle někde v nějakém baráku a říká jakoby ústav, já jsem čekal nějaký prostě jakoby nějakou honosnou budovu, kde budou prostě ty odborníci na tu nezávislou žurnalistiku, kde se já tam něco přeučím, ale je to prostě takováhle jako prázdná schránka, to snad nazval, jo, ale už tato první věc je
prostě divná. Za prvý to tam nedořešil, jakože by se dozvonil teda na toho Neumana, co tam teda bydlí reálně. Jo, ale zároveň ústav, že se to jmenuje ústav, to není kvůli tomu, že to má být nějaký ústav, nějaká honosná budova, ale on to takhle položí těm svým divákům, jo. A normální člověk si pod tím asi něco představí a já asi taky, ale hned jsem zjistil, jako v zápětí, když jsem si dal teda s ním trošku práci, že ústav, trošku, no, zase tak ne, že ústav je prostě jakoby forma nějakého právnického subjektu. Ústav je konkrétně nějaká právnický subjekt, který má nějakou společensky prospěšnou nebo hospodářskou činnost, jako hospodářsky prospěšnou, a že vlastně její výstupy mají být zdarma k dispozici lidem. Tak, takhle je definovaný ten ústav, takže proto asi ty tvůrci zvolili tuhle právní formu. Takže když prostě ten občanský zákonník zvolil tuhle názvu, tohle právního subjektu, tak za to moc ten ústav té nezávislé žurnalistiky nemůže. Další věc, do které tam rije, že tam zatím stojí vlastně, že to má jednoho zaměstnance, takže tím zase dokazuje, že to je jakoby nějaká schránka. Jo. První věc je, že typy dost často novináři fungují jako externisti, takže nejsou vlastně zaměstnanci té firmy, ale jsou na živnostiach. Ale zároveň, kdyby prostě nebyl, nebo tak on si to může zjistit kdokoliv, jo, ale k tomu se ještě dostanu, že ty diváci si asi moc zjišťovat o tom nebudou, jen přijmou tu Xaverovou pravdu. Ale kdokoliv by se podíval vlastně na web toho hlídacího psa, nebo i toho ústavu nezávislé žurnalistiky, který samotný web nemá, protože ten hlídací pes je ten projekt toho ústavu, tak tam najde za prvý tu redakci toho hlídacího psa, kde jsou prostě nějaký lidi, novináři nějaký, ale zároveň tam je i o tom ústavu, je tam ta správní rada a za tím ústavem prostě stojí docela jakoby známý novinářský jména, nebo prostě nějakým způsobem už zavedený. Jo, je tam, založil to vlastně šéf, snad bývalý šéf redaktor z Ekonomu, nebo nějaký někdo z Ekonomu, to je ten Neumann asi. Já se to nevznám, já ty novinářský jména prostě neznám. Ale jsou zatím docela významný lidi, nějaká šéfka nakladatelství Anonce, takže fakt zatím stojí jakoby dobrý lidi. A on se právě do toho navážel, že to není vůbec žádná důvěryhodná instituce, že zatím stojí jako jeden zaměstnanec. Je to jako prázdná schránka, takhle nějaká firma. A na takovou jakoby prázdnou schránku se odkazuje Česká televize, ale ve skutečnosti zatím stojí prostě docela jako docela silný jména a má to nějaký smysl, jo. Ale zároveň platí, že i kdyby to byl jeden prostě zaměstnanec, mám to tady, no řeknu to teď, kdyby to byl prostě jeden zaměstnanec, i kdyby to byla prázdná schránka, tak vlastně spíš jde o to, jaký oni předsedává informace, jo. Nebo on se takhle navážel i v tom prvním videu do toho, že to je nějaký pes, koho to zajímá, takových serverů je hodně. Ale jde spíš o to, jaký teda oni argumenty přinesli a informace, což ty argumenty on taky pak nějakým způsobem rozebral do toho jejich článku proti týho show s Babišem. Jo, ale jde spíš teda o to, jakým způsobem teda dělají oni články a tak. Ale to on vůbec to se toho samozřejmě nedotknul, protože on tam spoustu věcí v tom videu neřekl, prostě chtěl, aby to video Xaver, aby nějakým způsobem zapůsobilo a zabrnkalo na struny těch jeho diváků prostě ukřičených. Takže kdyby naopak se zaměřil třeba na ty argumenty, on říkal, že na to chce ještě natočit nějaký další video, že má k tomu nějaké jako zjištění, tak to jsem zvědavý, tak třeba se tam zaměří víc na ten jako jejich obsah, to by podle mě bylo mnohem víc férový. No. Třetí věc, co tam řešil, vlastně kdo ten ústav podporuje, protože ten ústav nezávislé žurnalistiky, on vznikl, že chce být jakoby podporovaný, prostě, že to má být takhle placený jakoby z peněz různých jako dárců, že to je po vzoru nějakého ProPublica, nějakého jiného takovýhle fondu novinářského, který získal dvě Pulitzerovy ceny a je to nějaký známý někde v zahraničí, nevím. To si můžete zjistit taky. Jo, já jsem zase tak do toho nehloubat nechtěl. No a takže mají být placený takhle z těchto peněz, aby byli prostě jako nezávislí. No. A on tam četl z někde nějaký výroční zprávy, říkal, 2017, že oni tam další nemají. No. Takže tam, a říkal, kdo ho podporuje. A řekne tam Open Society Fund, což je Soros samozřejmě. Pak tam řekne nevím co a třetí, že to je na nějaký nadační fond českých průmyslníků. Řeknete tam tyhle tři. Jo. Když jdete na jejich web a podíváte se, kdo je podporuje, tak tam je prostě asi 20 prostě dalších lidí. Jo, je tam třeba Baudyš, to je ten podnikatel, jeden z nejbohatších Čechů, co udělal Avast. Založil firmu ještě s tím druhým. Je tam spoustu, prostě Janeček tam je, prostě samozřejmě zase takový jako sluníčkáři, no. Nebo tyhle ty liberálové. Jo, ale jich tam prostě spousta dalších. Teďka na tom webu nemají ten Open Society Fund, tak nevím, jestli už jim to zrušil, ten nadační fond těch českých průmyslníků tam je pořád taky. No a zase na tom založí tu jakoby kritiku. Ten Open Society Fund nekomentuje, protože všichni, kdo jakoby jedou na týhletý zase konspirační lince, tak samozřejmě hned vědí, že to je Soros, já to vím taky, jo. Ale komentuje ten národní, ten fond českých průmyslníků a říkal, no ten jsem koukal a tam jsou takový jakoby biznesový jména,
Jo, a teď si můžeme říct, jestli to jsou teda biznismeni, kteří chtějí fakt podporovat nezávislou žurnalistiku, anebo jestli je to prostě nějaká lobby. Jo, ale řekne to stylem, že plně tím chce naznačit, že to je prostě zase jenom nějaká lobby, že to je jenom zase jako nějaká strana. Jeden tábor, který chce prostě asi útočit na někoho. Jo. Přitom ten svaz těch průmyslníků, nebo může to tak být, nemusí být, jo. To je těžký, zase jsem to dál neskoumal, ale třeba o tomhle spojení jsem si hned taky na Mediář.cz jsem si taky našel nějaký článek o tomhle spojení, jak to vzniklo, že oni to použili jako na ten start a že to byla jen podpora na rok a že chtějí spíš sehnat jakoby další dárce, že nechtějí, aby to byl jeden zdroj, aby měli víc, aby právě to bylo nezávislý nějakým způsobem. Jo. Ale on to je taky problém, protože když dneska jakoby podpoříte někoho, kdo bude tak jako kriticky nezávislej a bude, tak tím pádem bude tak trochu proti Babišovi demagogovi, takže vlastně tím pádem už stojí na nějaký jakoby straně, protože být na straně nějaký nezávislosti a kritičnosti a otevřenosti nějakého liberalismu, dejme tomu, tak už jste hnedka v nějakém táboře. No. Ale prostě vůbec neplatí, že nutně, to je prostě zatím nějaká biznisová lobby právě kvůli tomu, kdo všechno je podporuje. Jo. Podporuje různý podnikatele. Takže zase to by spíš stálo za to, za prvý to vyskoumat do hloubky a za druhý sledovat spíš to, co ten server prostě produkuje. Jo. Ale to tam prostě není. No a poslední věc, co tady ještě chci zmínit před závěrem, že on teda řekne, projděte si ty otevřený zdroje sami, zjistěte si o tom sami. To je krásná výzva vůči těm jakoby divákům a já jsem to třeba udělal, protože mě to prostě zajímá, nezdálo se mi to, jo, to jeho video. Ale pochybuju, nebo že hodně málo lidí to asi udělá, nebo mizivý procento to udělá a spíš se jenom zaměřejí na to poselství, který prostě z toho Xaverovýho videa jde, což prostě je takový neobjektivní, nějakým způsobem manipulativní, a jen brnkající na tu konspirační linku, která prostě sedí s tím publikem. Jo. Stačí se podívat do těch komentářů, ať už pod tím videem, nebo na Facebooku, na té jeho stránce, kde prostě tam všichni úplně chrochtají blahem, jak to tý český televize a tomu ústavu nandal. Jo. Někdo tam psal, já jsem považoval hlídacího psa za relevantní zdroj, ale vlastně bych neměl asi, že jo. No, ale kdyby se podíval na ty informace, tak by si možná zůstal jako tím jistý. Jo. A zároveň mě pobavil, zase tam někdo psal jeden komentář, na to jsem ještě odpovídal teďka, že tam někdo psal, že na té adrese, že tam je asi založených 200 firem, jo, na té adrese, a že ještě jsou ty výroční zprávy, že jsou jako tragédie, a že na té adrese je 200 firem, jo, takže tím chtěl jako zase naznačit, že to je ta prázdná schránka na tyhle ty firmy, jo. Ale prostě tohle z mého pohledu je prostě lež, protože když jsem si teda našel taky na rejstříku firem na té adrese, co tam je za firmy, tak tam jsou 4 firmy, tenhle ten ústav, pak tam je nějaký místní spolek a pak tam jsou 2 firmy, manželky asi toho Neumanna, jo, nějaká něco, jo, takže relativně asi v pohodě, jo, když někdo jakoby dělá víc činnosti, jak si zakládá firmy, protože tam pak neručíte tím majetkem a tak vyplatí se to, že jo, když už to jako někdo dělá. Takže tam žádných 200 firm na tom není, jo, takže prostě tam ještě někdo prostě úplně hovacky napíše takovýhle komentář, jenom aby prostě přihrál tuhle tu polívčičku, týhle tý jakoby konspirační linky, která tam prostě jakoby není a je spíš jen domyšlená, no. A nejlepší bylo, když si nakonec Xaver řekne nakonec toho videa, že jste si složili další dílek do mozaiky, jo, protože prostě takhle přesně jakoby ta konspirační jako komunita nebo sféra ta staví přesně na tomhle příběhu, že vlastně to zákulisí, jakoby tam, kde se dějou prostě všechny ty manipulace s lidstvem a ilumináti a tak, že to je prostě nějaká jako pravda, nějaká mozaika, který si skládá ty jednotlivý dílky. Já už jsem tohleto sousloví, jakože mozaika a ty dílky už jsem slyšel víckrát od těchhle těch i svých diváků třeba. Jo. Takže když on to takhle řekne, tak za mě to úplně brnká na tuhletu linku týhletý konspirační komunity. No. Takže takhle tohle je pohled vlastně na to Xaverovo video a na ten ústav, takový druhý trošku asi objektivnější, možná nevím, třeba nevím. Já zase to tak jako nutně nepotřebuju. No. Nějaký závěry z toho. Za mě Xaver je prostě OK, pořád v pohodě, pořád na něj budu koukat, protože já vlastně se na něj takhle dokážu koukat, protože i to jeho reportáž dokážu zhlídnout takhle s nadhledem a vidět tam zatím to, co on tam třeba neřekne a třeba si fakt i reálně něco dohledat. Jo. Nevadí mi, že je teda jako z nějakého druhého tábora, že podporuje jako Zemana nebo tak, já tyhle škatulky neřeším, já se snažím být v tomhle docela jakoby otevřenej a tím spíš, když chci být na straně nějakého tábora, tak bych měl znát argumenty té druhé strany, abych dokázal prostě pak nějak jako diskutovat o tom a stát se za těma svýma názorama a jenom nepapouškovat názory někoho jiného. Jo. Druhá věc, co chci říct, já jsem měl 3, ale teď jsem ty 2 řekl dohromady. Druhá věc je, že prostě v celém tomhle příběhu
A v celý té svý reportáži prostě za mě teda Xaver vystoupil jako demagog a manipulátor, který prostě to tak jako překroutil, aby vyložil tam nějaký jakoby příběh, nějak zesměšnil ten ústav. Ale přitom to prostě nebylo objektivní. Takže je takový demagog. No a tím se navází žijí do České televize, která taky jakoby z jeho pohledu teda prostě nějakým způsobem zaujatá a není prostě nestranná. Vlastně dělá to samý, co ta Česká televize z jeho pohledu, jo. Ale zároveň vlastně tím tady chci říct, že mě to zase tak jako nevadí, protože ten Xaver na to tak nějak má právo, protože o sobě netvrdí, že je prostě nezávislej. Za prvý není veřejnoprávní médium, který je teda platený z našich peněz, a to ta Česká televize je, a tím spíš by měla mít na sebe mnohem přísnější nároky a ty jejich pořady by měly být mnohem jakoby v tomhle důkladnější a mnohem jakoby měly by mít jistější ty svý zdroje a tak. Takže jakoby tuhle jejich kritiku já vlastně z toho Xavera beru. Jo. Vadí mi ta jeho arogance, kterou smáznul tu redaktorku, vadí mi prostě ty manipulace, které dal to svého druhého videa, ale zároveň mu dávám zapravdu s tím, že ta Česká televize by měla prostě stát na mnohem pevnějších základech. Ale zároveň on se naváží do České televize. Ale vlastně jde jenom o jeden pořad, jo. To je taky, mě vadí tohle, jak prostě z tohohle hlediska si lidi udělají teďka vlastně kritiku celý český televize. Ale je prostě o jeden pořad, jo. Takže pak má smysl řešit ten jeden pořad. A ne celou českou televizi. Zároveň se to ani nedá shrnout na všechny veřejnoprávní média, protože zase máme Český rozhlas, pro který Xaver vlastně sám pracuje a dělá tam pro ně pořady, jo. Takže vlastně i z jeho pohledu je to navážení se spíš do toho jednoho pořadu, ale ty diváci to hned vezmou jako kritiku, nebo dost z nich asi jako kritiku celý český televize. Takže tak, to je to všechno. Nakonec se mi to docela povedlo, si myslím. Napište mi do komentáře, co si o tom myslíte, jestli jste tu aféru sledovali, co si o tom myslíte. Pokud jste to nesledovali, tak se třeba mrkněte, pak mi napište. Jestli Xavera sledujete, tak mi dejte vědět, co si o něm myslíte. Jestli ho nesledujete, to by mě zajímalo proč, protože za mě jsou to jedny z nejlepších tyhle těch jako rozhovorů. Já mám rád ty dlouhý, což ty jeho streamy jsou a tak. Pokud se vám video líbilo, tak dejte like. Pokud jste u mě poprvé, tak se podívejte na další videa, co točím, co jsem točil, a budu určitě točit už ne s takovou frekvencí. Pokud se vám to bude líbit, tak dejte odběr. Můžete se podívat, sledovat mě na Facebooku, kde píšu takový jako zákulisnější věci o tom natáčení, nebo na můj Instagram, tam jsou spíš osobní věci, osobnější fotky nějaký a tak. Jo, tak už to je všechno, komentář jsem řekl. Tak je to všechno a my se uvidíme u dalšího videa, který bude kdo ví kdy a kdo ví o čem. Tak čau. To koukáte, že to je zase z auta, jo? Je tohle outro? Asi jo. Já někam popojedu, kde to bude asi trochu líp natočení, myslím, dám si bundu. No prostě je víkend a tak jsem si říkal, mám chuť natočit tohle video, takže aspoň jednou si zase zastříhám a nebude to jenom na jeden záběr a s tím blbým streamovacím setupem, no. Ale zároveň zjišťuju, že vlastně mi nejde tolik mluvit a možná, když to točím na jeden záběr a jsem jako do toho nucenej, tak nakonec to vyjde líp, no. Ale uvidíme, ještě jsem to video nenatočil. Tak já někam popojedu a tam to hodíme. Tak zatím.